Máte v plánu pořídit si nový telefon? A bojíte se, že přijdete o všechny svoje kontakty? Tak už se nebojte. Ať už přecházíte na zařízení se stejným operačním systémem, nebo z Androidu na iPhone, či naopak, vždy existuje snadné řešení. V případě, že máte Android a nový telefon má rovněž Android, stačí v nastavení telefonu synchronizovat údaje, které chcete přenést s vaším Google účtem. Na novém telefonu na vás pak budou takto synchronizovaná data čekat hned po přihlášení. Pokud měníte Android za iPhone, není nic jednoduššího, než si do starého telefonu stáhnout aplikaci Přechod z Androidu a postupovat dle pokynů. V opačném případě, tedy při přechodu z iPhoneu na Android, mají i další výrobci své aplikace, díky kterým není problém přenést svá osobní data za pár minut. No a na závěr z iPhoneu na iPhone. Pokud nepoužíváte iCloud pro zálohu alespoň základních dat v telefonu, včetně kontaktů, stačí nový iPhone přiložit ke starému a postupovat dle pokynů na obrazovce.